Nazdar lidi, tady je Nakaši a vítejte u dalšího dílu z Kuřete na měsíci. Tak, a v minulém díle jsme tady už načali trošku ten mod Mindhem. Pokud jste ho neviděli, tak tady dám někam na video ten odkaz, abyste se mohli jednoduše kouknout. Ale dneska bych chtěl stihnout hodně věcí. Za prvý to, že tady si doděláme ten quest na ten chemický synthesizer. Za druhý to, že tady splníme další questy, ale teď než jsem začal, tak jsem měl v hlavě tisíc věcí, který jsem chtěl dělat a teď mi všechny vypadly. Za prvý dal jsem si tady tu lávu. Ano, to teďko vypaluje dvakrát rychlejc. Ten cool block tam měl melting speed 1, tady nahoře napsaný. Tak. Ta láva tady má 2 a tuším, že jsou i nějaký materiály, které tam potom budou mít víc, ale pro začátek je to dobrý. Tady už máme ten jeden millibucket toho oleje, takže já si vezmu ten empty canister a naberu si to. Čili z toho máme naplněný ten kanister a můžeme odevzdat ten jeden z questů, který je tady. Tak. A dostaneme pidlík a barvivo. Moment, jaký barvivo? My už máme tohleto. Co furt mají s těma barvivama? Ježišmarja. No tak já nevím, mně se líbí tohle, tak já si vyberu tohle, no. Tak, dostali jsme pytlíky Greater, super. Tak, co to bude? Fajn, dostali jsme další tenhle ten. Ten už tady jednou máme, je to kanister s palivem. Není to s olejem, ale s palivem. Čili, to je tohle. Tady je to všechno, tady to není napsané, na co se to používá. Z tohohle questu, nebo z tohohle stýle série questů, tak už nám tady chybí jenom ten Osmite Ingot. Na to se časem dostaneme. Teoreticky, moment, co je tu napsaný? Jo, jasně, že právě blok toho Osmiteu potom vypaluje mnohem rychlejc v tom Crucible. Já si myslím, že zatím to nepotřebujeme, ale až třeba budeme automatizovat právě výrobu toho za prvý té lávy a tak dále, tak se to možná potom bude hodit. Takže to prozatím necháme bejt. Já jsem si to tady jenom takhle. Tady jsem si udělal tu lávu, takže teoreticky máme 2 crucibly funkční teďko. A tady jsem si všimnul jedné zajímavé věci. Tady když kliknete na to configure, tak tady se vám ukáže takový krásný 3D obrázek té PC. A já jsem tady klikal pravým tlačítkem a ono to tady má různý módy. A právě jsem tam nahoru dal ten mod pull, což znamená tahat. A na to jsem dal bednu bednu s mým uhlíkem. Koukám, že už žádnej nemám. A on to takhle krásně z toho tahá, takže si to sám bere z té truhly. Samozřejmě se to dá nastavit na kteroukoliv stranu, tak jsem to dal tady nahoru a on to dává do tohohle. Silikonu mám zatím 8, tak tady takhle hodíme ještě nějaký kobl, protože tady máme energie dost a energie je hlavní zdržení v tomhle tom. No a už jich máme 11, takže tak, já si to asi všechno takhle rovnou vytahám ven. Hodím to tady do té truhly. Mimochodem, co nám z toho vypadlo? Sodík. To ne. Olovo. Hořčík. Titánium. A železo. Chlorin. Chlor asi. Jo, chlor. OK. Tak, jinak rozšířil jsem trošku naši farmu na sugarcane. Tady nám jeden vyrost, takže konečně už můžu mít. Ano, víte, jsem to vždycky nejhorší čekat, kam to spadne. Takže tady už můžeme sklízet sugarcane, potom si to nejspíš ještě rozšířím. Doufám, že to roste v tomhle modpacku i na hlíně, což by bylo fajn. Teď přemýšlím, jestli to v normálním Minecraftu roste na hlíně, ale myslím, že jo. Určitě. Teď jenom jestli to platí i tady. Tak, a máme ten silikon, takže si můžeme nechat udělat prsa.
můžeme splnit tenhle ten quest. Což je super, dostaneme ten chemický synthetizer. Tak. Aha, tady ho máme vycraftit. Super. Takže nic. A tenhle ten chemický synthetizer si dáme tady. Wow, super. Vypadá to zajímavě. Tak, tady to už nemá... to palivo. Zkusíme tam dát vodík, protože ten teoreticky je taky zápalný. Zkusíme ho dát tady nahoru. Vytáhneš si to? Jasně. Už je v něm a už to hoří. Akorát se spaluje docela rychle. No, dejme tomu. Tady to se rozděluje do obou. Rovnoměrně, tuším. Takže super. Hodíme tam další cobblestone. Tak. Teď mě napadá, jestli tady to nemá taky nějaký nastavení. Odkaď by to tahalo. Asi ne. Tak. Takže chemický syntezátor. Tak. A to je zajímavá věc. Teďko bychom mohli vzít ty prvky a něco z toho složit. Já se kouknu, jak se vyrábí... Jo, nekouknu. No. Vždycky, když jsem se kouknul, jak se vyrábí z písek, tak mi spadnul Minecraft. Takže to si budeme muset kouknout v offscreenu na internet. ne, ale dělalo to jenom u písku. Jinak tady, když se koukneme, jak se dělá například, co by se nám mohlo hodit? Na co bychom mohli mít chemikálie? Když risknu tenhle ten recent, udělá to něco? To je, co se vyrábí z něj, ale já chci, jak se vyrábí ten recent. To je špatný. OK. Nevadí. A jak se vyrábí... Ne, šišmada. Tak, tohleto. Oxygen a silikon. Jasně, v pohodě, to máme. Takže si vezmeme oxygen. Už si to vyrobíme rovnou víc. Tak a musíme to dát v tom samém složení. Tak, moment. Takhle. Jak to tam bylo? Takhle. Maria. Tak, takhle. A takhle. No ne, tohle to ne, co děláš? Žádný recept. Aha. Jak mám dát recept? Tam mám dát ten... Moment. Mám tady nějaký. Jo, mám ho tady. Tak to tam zkusíme dát. Já nevím, jestli tohle to bude fungovat, ale zkusíme to. Haló! No tak. Už to nefunguje. Jaký recept? Tak, ježišmarja, tak z tohohle asi dneska nic nevydolujeme. Je tam určitě oxygen. A silikon. Jo? Shift crafting. Aha, to je v normálním krafťáku. Tak to jo. Tak proto. Tak, dole dáme sem, tady máme krafťák. Ne, co děláš? Nespí. Kam jsem to zase dal? Já jsem to nechal v tom si dozoru. Ježišmarja, já jsem hroznej. Dej to sem. Dej fem ten fek, fem ti fek. Fofoláku jeden. Tak. Takhle. A silikon. Si vyrobím jenom jeden, protože to po nás chce quest. Tenhle quest. A máme ho na dosah hrozně moc. To je potom, když by se to potom dělalo automaticky, tak to potom bude lepší. Dostaneme silikon, 64 silikonu, super. A železo nebo sukrózu. Jejda. Z tohohle tuším se udělají 4 ingoty. Tak si vezmu sukrózu. Sice je obnovitelná, ale budíš.
teď mi úplně vypadlo, co jsem chtěl udělat. No nic. Crafting tier. Aha. Takže tohle to by teoreticky mělo ty věci craftit. Na to se potom v offscreenu budu muset podívat. To zní fajn. Teďko bych se chtěl ještě mrknout tady na trošku jiný tu sérii questů prostě. to na tenhle ten wooden chopper. Takže si tady dáme wooden chopper. Tuším, že není wooden chopper. Složitý na výrobu, jsou to jenom tady kmeny, pec, sekirka a čestka. OK, OK. Sekirku tady nemáme. Pec tam byla. Jo, pec si vyrobíme, to je v pohodě. A čestku. Fajn, všechno máme u sebe. Takže raz, dva. Tak. Tohleto. Fajn. Dobře. Tak, tohle. Dobrý. Tohle. Z tohohle uděláme tady. Pec. Uděláme si jich rovnou víc, protože tam je takovýhle nástrojů víc a všechny potřebují tyhle tu pec. A tuším, že to bylo takhle. Dobrý, funguje to. Tak a wooden chopper funguje na principu, nejsem pece. Tak, funguje na principu, že vy tam dáte palivo, potom sekiru a tohle je nějaký rozšíření a ono by to teoreticky mělo to sekat stromy. Nevím, jestli to funguje. Máme noc. Se mi nechce úplně vylejzat. Oh, wow, super. Pro mě je teďko sugarcane životně důležitá surovina. Dej to sem. Tak. Takže máme wooden chopper. Ok, to si potom, až bude den, nainstalujeme. Koukneme se, co je tam za další questy. Počkat, to jo. Tohle odevzdáme, dostaneme charcoal a oak sapling. Ok, super. Čili teď se nám odemklo old upgrades, kde si máme vytvořit wooden upgrade a stone age timber. Kde si máme vytvořit stone chopper. Tak. Koukám, že ještě iron a diamond chopper. Jasně, to v pohodě. Ano, dobrý, všechno funguje. Takže uděláme tohle. I dobře. Takže mi tady hrozně chybí ten Tinker's Construct, ne kvůli těm nástrojům, ale kvůli tomu krafťáku, ve kterým to krásně všechno takhle zůstalo, když jste odešli. Tak, dej to sem. Tohle to dáme sem. A tohle to dáme sem. Tak, krásný. Dobrý, super. Další quest splněn. Vyberem si nějaký ten pytlíček. Ono je dobrý číst tyhle ty questy, protože tam je většinou napsáno něco důležitýho ohledně toho vašeho postupu. Tak, pytlík. Creeper, můžu si tady spavnout creeper, aby mi tu vypouhl v baráku, jasně, to se hodí do pytle a do koše. Tak, co je tady další? Další, tady je Old MacDonald. Wooden Planter. Ok, to je zajímavý, to zní hodně zajímavý, protože teoreticky s tímhle Wooden Planterem bychom potom mohli zautomatizovat výrobu wheatu. Ale možná... No ono teoreticky asi ne. To by musel být sklízeč na tyhle ty sugarcany a to zatím... Ne, zatím je to jedno. Viděli jste sami, kolik z jednoho kousku sugarcanu jsem dostal sukrozy a kolik sukrozy jsem dostal, kolik všeho možného. Takže fajn. Jasně. Tohle to asi teoreticky můžeme udělat, protože tyhle ty věci nejsou složitý na výrobu. Co ty? Wooden upgrade.
Takže si tady zase před Wooden. Wooden. Tak. OK. To není složitý. Tak. Jeden redstone a potřebujeme ještě, jak nám dochází dřevo. Ale dole ho myslím máme dost, takže v pohodě. Tak, wooden upgrade, super. Tak, odevzdat, dostaneme jich 10. Děkuji vám, děkuji. Aha, jasně, takže si budeme muset udělat potom kamenný, aby jsme to mohli používat v těch kamenných, to tam psali tady. No tady v podstatě je pokopírovaný tenhle ten quest, takže si tady uděláme rovnou i stone upgrade. Jak si dělá stone upgrade? Protože nevím, jestli tam je taky použitej redstone, ne, je tam použitej ten upgrade. OK, tak dáme si to takhle a tady si dáme tenhle ten. Tak máme stone upgrade, můžeme tady splnit quest. Dostaneme jich 10, super. Mob filter upgrade. Electrical age, RF engine. OK, tohle ten upgrade teoreticky, pokud je to upgrade, by mohl nespalovat paliva, ale brát energii. Což by se mohlo hodit. Do bydle. Tak. Tohle to nemám ještě úplně nabitý, takže já si to tady budu muset. Já jsem to povkýno nedal nabít. Jenom na chvíličku. No, dobrý, to už bude dobrý. Tak, dobrý, stačí. Tak. Tohle to si vyndáme, tak dáme to sem. Nevím, co jsem chtěl. Chtěl jsem... já fakt nevím, co jsem chtěl. chtěl jsem tady zkontrolovat tohle to. Fajn. Jak se dělá compressed cobblestone, by mě zajímalo. Compressed cobblestone. Jasně, takže se dá jenom cobblestone. Moment, máme tady, nemám tady tohleto. Potřebuju si tady udělat krafťák. Dobře. Maria, děkuju. Když tady teďko udělám tohle a ještě dejme tomu jeden, tak si teďko chci porovnat, jak je na tom, co se týče chemie. Jestli se mi vyplatí toto. Takže. Dobrý. Tady z toho padá silikon a oxygen. To ale není pravda, když z toho padá 300 dalších věcí. Z tohohle padá, z tohle nepadá nic. Oni tam ale psali v tom questbooku, že právě ten compressed cobblestone, že z něj padají lepší věci. Tak vezmeme si všechno tohleto, dáme si to tady do naší truhly. Ježi, já toho zase mám, to je hrozný. Tady to je sukroza, sukrozy mám, koukám docela hodně. Celulózy taky, takže to je v pohodě. A compressed cobblestone. Já, děkuji. Děkuji vám. Takže nic. No, ono se to potom bude vyplatit. Ono se to potom vyplatí prostě. Wow. Já myslel, že normální barel jde jenom na 64x64. Ale OK, nevadí. Tak. Tady do toho zase hodím nějaký tyhle ty bambuly. A... kam dá ten kobl? Nevadí. Tak, ještě let. Tady. Dobře. Čili my bychom si tady mohli udělat serial killer.
jakože cereálního zombiáka, ne seriálního. To je to samý, akorát, že to místo kutání stromů prostě zabíjí, až na to, že to potřebuje samozřejmě to palivo a všechny takovýhle další věci. Takže já si vezmu dřevo. Tak. Si to můžu udělat tady, proč lezu nahoru. Tak, chci se kouknout na... Tak. Budeme potřebovat další pec. Pec máme. Dobrý. A čestku. Ok. To necht problém. Dá si necht problém. Tak a... Dáme si tyčky, protože budeme potřebovat ten... Maria. Budeme potřebovat ten meč. Ano, děkuji vám, převelice, děkuji. Tak, čistka byla nahoře, mečík byl dole, tady byla furnace a tady bylo dřevo, že ano? Je to tak, že ano. Super, takže máme tohle. Děkuji. A jo, to asi. No dobře, tak si rovnou uděláme i toho plantera, protože když už jsme v tom, tak tady... Planter. Tak, jasný, všechno, jako stejně. Stejně jako všechno, možný, nevím, ne. Tak. Tady, tak, dobrý. Děkuju za ten achievement, já už jsem ani nečekal, že ho to dostanu. Jako minulý rok a předchozí rok. A prostě tak. Tak, dobrý. Máme planter. Takže máme quest splněný, dostaneme wheat a iron hoe. Super, to se hodí tuzemoc, to se hodí možná. Ok. Z tohohle je to teda zatím všechno. Potom časem si uděláme tady ten automatický sieve, ale on žere hrozně energie, takže prosatím, než získáme nějaký ten zavedený způsob obnovy energie, tak bych to nechal bejt prozatím. Storage Solutions tady, to necháme zatím taky bejt. A 22 minut už natáčíme. Jak jsme na tom s tímhle? Tady potřebujeme tohle. Ajejda, my se budeme muset vycraftit, protože... Aby jsme mohli pokračovat v těchto těch questech. No dobře, chemický synthesizer. Co je na to potřeba? Chemical syndabalamba. Maria, to je tohle to. Fajn. Ale já jsem chtěl udělat jinou věc. Chtěl jsem udělat něco, co... Jasně, chtěl jsem udělat ten stealing generátor, protože to tady máme v questu a mně se bude hodit, protože aspoň budeme produkovat víc energie. Takže stealing generátor... Potřebuju já ho zrovna zatím? Ano, asi úplně ne zatím. Ale stejně, koukneme se. On není tak složitý na výrobu, tady si uděláme jenom briky, frnisku. Nejsložitější na tom a nejdražší je piston, ale ten taky stojí jeden. A tak. Tak. No a tyhle ty gíry, to jsou jenom kobly a tyčky. Jak tak na to koukám, tak není zase tak drahý. Ale sakra, já jsem hrozně nerozhodný. Kobly a tyčky. Ne! Fajn. Kobly, ne. Potřebuji dva. Tak. Raz dva. Teď doufám, že jsem to dal správně. Raz dva. Fajn, máme dvě kolečka. Jedno kolečko jsou dvě kolečka. Tak pozor, piston.
Na to budeme potřebovat železo a redstone. Železo a redstone máme nahoře, takže to by mělo být v pohodě. Tak železo, jedno železo, redstone máme u sebe, fajn. A máme vypečený stone, máme vypečený stone. Potřebujeme dvakrát, tak. Tak. Wow, super. Já bych to teoreticky mohl tady... pozor, pomáct. Case leak, nemůžu dýchat. Tak, pojď. Ježišmarja. Tak. Dobrý. A to si nechám nabít. Smím na to zapomenout. Vždycky tam asi radši dám jeden. Aby se aspoň trošku nabil, kdyby náhodou. Tak, tohle to. Na chvilku to tam dám. Teď mě to úplně rozhodnilo. Teď, co jsem chtěl dělat? Chtěl jsem dělat tohleto, frnisku máme, frnisku nemáme. Tak, tak, uděláme si furnis, tak, a piston, party. Tak, tady, pokud si dobře pamatuju, jak si kraftí piston, doufám, že jsem to ještě z Vanilla Minecraftu nezapomněl, takhle. Tak, a teďko... Pec. A tohle. No tak. Piston. Jo, takhle. Dobrý, máme ho. Takže toho máme, to je v pohodě. Teoreticky my bychom ho mohli umístit tady takhle sem, aby jsme neplejtvali naši hvězdu. Naše hvězda. tohle si vyndám. tohle si to hodím tam. A... Dobrá. Teoreticky tohle si to můžu vyndat. A nechat to běžet. Tak, a styling generátor máme, já tady nechám rozbít tenhle ten. Super, to se všechno hodí, ale zatím nemám kam to házet. tak, takže tady mám hrozný, nehorázný nepořádek v inventáři, já vím, omlouvám se za to. Takže jsem tohle, sukróza. OK, ale počkat, ty sukrozy dostáváme jenom docela málo. No, za ten quest, ty sukrozy, fajn. Takže takhle. Karbon už tady máme docela dost, fajn, super. Co se vyrábí z wheatu? Celulóza, jasný, to jsem si myslel. Takže fajn. Karbon dáme tady do sem. A zbytek si vyndáme a dáme ho sem. Tak jo, pro dnešní díl už to bude zase všechno. Já bych tady klidně pokračoval celý den, ale nemůžu, protože už se blíží 30 minut a zase nechci dělat ty díly zase moc dlouhý. Takže se těšte na další díl. Pokud se vám dnešní díl líbil, můžete mi dát like, můžete mi napsat něco pěkného do komentářů a já se s váma uvidím u nějakého z dalších videí, buď z téhle série, anebo... u nějakého z dalších videí na mém kanále. Tak se mějte pěkně a ahoj. Why did the chicken cross the road? 'Cause the chicken was free to come and go. And if a chicken is free, it'll find its way home most nights. I want a free range chicken.